Necháme to, dělej. Jde, necháme, hezky. Čau, Kovice! Pokračujeme!
brava Sofia. Facciamo qui, ok. Ciao!
No máme rádi. Máte to šlo. Ince! Tuzin! A na konci vychází ke střídání s 11. odešel Sultan Rehodral, s 12. přispěchal David Eschner. Thank you.
koncovce technickým balónem do paty. Získává první set, je to tedy na sety v rozhodující dvojkách 1-1. No a tak jak dnes již několikrát nás čeká rozhodující třetí set. Tento však má mnohem větší váhu. Martin Pekač nedáhá, šek pět. Máme jako diváci se, nebudeme na ně šetřit, jdeme do finále. Jdeme do finiše, pojďte pozbuzovat. Thank you.